Vítejte u sledování dalšího dílu pořadu s názvem 150. My se teď nacházíme na střeše obchodního centra IGI v Českých Budějovicích. Proč tu jsme a o čem si dnes budeme povídat, to už nám prozradí Vendula Matějů, mluvčí hasičského záchranného sboru Jihočeského kraje. Dobrý den, Vendulko. Dobrý den, Peťo. Vítám vás dneska tady na střeše obchodního centra. Jsme tu proto, abychom se zabývali stavební prevencí. Vybrali jsme si obchodní centrum, protože vám chceme ukázat, že se tady můžete cítit bezpečně. Než se podíváme do nákupního centra, musíme nejprve zamířit do krajského sídla hasičského záchranného sboru. Všechno to totiž začíná v kanceláři nad spoustou projektů. K těm hasiči musí vydávat konečná stanoviska. Jde v zásadě o velké stavby, nemocnice, nákupní centra, hotely nebo vzdělávací zařízení. Posuzují se ale i projekty domů nad 200 metrů čtverečních zastavěné plochy. Finální razítko na žádosti dává už spoustu let náměstek ředitele Milan Brabec. Podávání těch žádostí podléhá určitým sezónním výkyvům. Třeba o prázdninách letních chodí méně projektů, takže jak my říkáme, regál se vyprazdňuje a podobně regál se plní třeba řádově do 15. prosince, protože všichni chtějí mít odevzdané projekty na stanoviska, mít volné Vánoce, takže to podlehá to takovým, řekl bych, sezónním výkyvům. Vyřízení jedné žádosti v případě menších projektů netrvá dlouho. Velké stavby a rekonstrukce jsou ale během na dlouhou trať. Projektant někdy i vícekrát za sebou dochází na ředitelství hasičů na konzultace. Normy jsou totiž čím dál přísnější. Z hlediska bezpečnosti je to ale dobře. V podstatě kolem roku 1975 vznikl nový kodex norem u nás v republice a ten se rozvíjí v podstatě dodnes a tam byly stanoveny, řekl bych, moderní parametry pro stavby a ty moderní parametry se rozvíjí a od té doby se navrhují stavby, řekl bych, moderní, které, jak bych řekl, v současném, v tomto tisíciletí už můžeme ty stavby nazvat jako inteligentními budovami. Jednou z inteligentních budov je například IGI Centrum v Českých Budějovicích. Podléhá těm nejpřísnějším bezpečnostním požadavkům. Všechno tady má své místo a důvod. Nad veškerými bezpečnostními systémy bdí zaměstnanci ve Velíně. Na takový Velín jsou shromážděny všechny důležité signály z objektu, ze všech automatických zařízení, která jsou v objektu umístěna. A zde je obsluha, která potom řeší i záležitosti požární ochrany. Samozřejmě na Velínu je řešena i otázka bezpečnosti, nejenom ta hasičina, ale je tu i velení ostrahy objektu a podobně. Celý objekt má několik ústředen elektrické požární signalizace. Všechny vedou právě sem, do Velína. O případném požáru nebo jakémkoliv jiném nebezpečí se ale nedozví jen pracovníci ve Velíně. Rychle pryč se v takovém případě musí v první řadě dostat návštěvníci centra. Ty jednotlivé šipky, které tady vidíte, tak ty směřují k únikovým východům, protože je to složitý objekt a ty jednotlivé šipky jsou rozděleny tak, aby osoby rovnoměrně utíkaly ke všem únikovým východům. Každý velký shop má nejenom východ do pasáže, ale má i vlastní únikový východ někam do chráněné únikové cesty nebo přímo na volné prostranství, třeba v přízemí. Jak jsme se bavili o těch únikových cestách, tak každý větší shop má nejenom východ do pasáže, ale má i únikový východ. Takže třeba prodejna, ve které stojíme, má únikový východ na vnější ochoz, který je vnější chráněnou únikovou cestou. V těchto objektech všechny únikové východy jsou vybaveny panikovým kováním, takže lidé se nemusí bát, že ten východ nepůjde otevřít. Tady je takový typický příklad východu. Jen málo který návštěvník centra si všimne bezpečnostního prvku, který je instalován na stropech v nákupních pasážích. Jde přitom o kouřovou zábranu. V případě požáru elektrická požární signalizace automaticky zajistí, že ta kouřová zábrana sjede do určité úrovně tak, aby se kouř, který se šíří pod stropem, nešířil mezi jednotlivými částmi objektu. Těch kouzových sekcí v takovémhle větším objektu jsou desítky.
Hluboko v útrobách centra se také ukrývá tato místnost plná červených trubek a utažených kol. Kromě hasičů a některých pracovníků IGI se sem nikdo nedostane. Právě se nacházíme ve strojovně stabilního hasičího zařízení. Je to jedna z dalších nejdůležitějších místností tady pro nás, pro hasiče. Stabilní hasičí zařízení je jedno z nejvýznamnějších, nebo ne-li nejvýznamnější požární bezpečnostní zařízení, protože jako jediné vlastně dokáže hasit ten vzniklý požár samočinně. Systém je hasičům nápomocný hlavně z hlediska rychlosti. I když to jednotce, která k požáru vyrazí, nepotrvá déle než 5 minut, udělá část práce právě tento automatizovaný systém. Přesně tak, kolikrát se stane, že při příjezdu hasičů je již vzniklý požár uhašen nebo lokalizován, že už se třeba dál nešíří. Takže je to určitě velký pomocník. Systém čerpá vodu z nádrže, která se také nachází v obchodním centru. Její objem jsou řádově stovky kubíků vody. V případě potřeby může být doplňována z běžného vodovodního řadu nebo přistavené cisterny. Menulko, stavební prevencí se zaobírá mimo jiné samozřejmě i konference s názvem Červený kohout. Co to vlastně přesně je? Konference Červený kohout je odborná konference právě teda na téma stavební prevence a je fajn v tom, že se zde střetává nejenom hasičský svět, ale i svět třeba komerčních firm, které vyrábějí třeba protipožární dveře, a nebo třeba i akademický svět, to znamená profesoři a vůbec jako vědci, kteří se tématem stavební prevence zajímají z toho výzkumného pohledu. Víc už se do magazínu 150 nevejde. Já se s vámi loučím a budu se těšit u toho dalšího. We'll be right back.